dostávat rozměr. Nějaký jo. No, dej to takhle, hlavně dej všechny zuby, jen tu plastiku byl. Já to nic nedávám. Ale tady to nic nemá. Já nevím, kam tohle spíchal, nebo se spíchal, nejde, jo. A do čeho to zapíchneš, když tam nemáš? Já nevím o to, já to vidím po... To je pěkný. Zděňku, tohle musíš napřed. Jo, to vypadá impozantně ten stan. Nějaká nová architektura. A kde je vchod? No, to nemá vchod? Počkej, aha, vchod to má, ale ve vzduchu. Takže bříček takovej asi k tomu, ne? To je do vysoké vody, aby to nenateklo. Se otevře. Už jsem to udělal lepší. Ale nevíme, kde tohle nám končí, tenhle třetí. To nám spadne za stáme to. Tohle nám spadne, tam je pětiúhelník. Koukej, tady by nám nedrželo tohle. Jo, ale vidíš to nedrží ani jako... Ten by se musel tenhle protáhnout. Přišel... A nebude mít tenhle ukončení až třeba na té vrchní plachtě. Hele, zeptejte se Melmíska, on má stavební průmku. Melmísku, ale teď on taky už přišel poradit, ale skromně Zatím sonduje. skromně obchází okolo zatím jenom, no. Já myslím, že ta vrchní plachta, když se tam dá, tak tohle to bude přes tu vrchní plachtu. A bude to zakončený tou vrchní plachtou, tenhle tam. Tady musíme počkat. Tady musíme každopádně přecítit, dostat na zem. A ten vrchní bude přes to. Tak chlapci, koukám, že jste začali od piky znovu s Pentagonem, od základů, jo. Ale soudruzi Bendér udělali chybu někde, ne? To stejně moc nezdá, ale... Asi zavolám Markéťa ohromný dým. Je to blbě.